Potřebuješ coiny do FC25? Navštiv stránku fifacoin.com. Při nákupu zadej kód CABIK pro 5% slevu. Více informací najdeš v popisku videa. Dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa a u dalšího velkého pack openingu, protože ve FIFA je Black Friday. My jsme šetřili týden, možná dva týdny balíčky na tohle promo. Je tam teďka Thunderstruck promo, padá Best of Team of the Week. No a k tomu další nejlepší promokarty, které padaly předtím. Měli jsme velký pack openings a s tým na streamu. No a vy se teď pojďte podívat, co všechno nám popadalo za speciální karty a co nejlepšího nám padlo. Můžu vám říct, že jsme byli potahaný, protože nám padla karta, která stojí více jak 600 tisíc a je to fakt zajímavý a dobrý hráč. No sami uvidíte, můžete posoudit. No a dolů do komentářů samozřejmě napište, co padlo zatím vám z tohohle proma, jaký nejlepší úlovek to byl a jak moc jste byli potahaný. A nezapomeň like a odběr na tohle video a na kanál, to je povinnost. No a teď už se pojď podívat, co nám teda padlo. Teď nemáš živý křič. Hala! Wow, ani ne minuta a máme tu první promokartu. Andrych. Jako dnešní úlovek zatím 40 tisíc. První karta, dámy a pánové, Andrych. Hele. Wow, další promokartička. Gordon. Tady ty karty, jako co tam je v těch best of, to vůbec nevím, co tam je, takže to bude vždycky překvapení, jako. Tak, Ice-T otevřel, odhalíme vše. Hele, je tam. Lobotka. White. Kuli. Martinez. Nic. Jo. Horák. 87 Horák, no, okej. Prodejná, dobrý. Hele, inform. Ty vole, nekecej, z normálního peku konečně něco. Německo, žena. Oh my god. Dalman, ne, to nebude ona. Freigang, ty vole, 8-6, 8-7 začátek. 8-6 dribbling, to dáváme asi do základu, no. Takže si myslím, že příští víkend by... Ale to není ta nová Thunderstruck. To je zase Gordon, vole. Takže nám padlo jako asi 3 promokarty. Z toho jednou tam byl Gordon a teď nám padne znova Gordon. Ty vole, ještě 8-5 zase. No, okej, no. Jo, dá se, no. A radši bych viděl Thunderstruck nějakou, no. Thunderstruck! Co to je? Byl to walkout, nebo ne? To nebyl walkout, asi, no. LZ, Bundesliga, Německo. Tak tomu Andrychovi. Někdo ze Stuttgartu. Fihruch. Fihruch. Víš, jak vypadá, jak Klosterman. Vypadá trošku, no, jak Klosterman. Jako 90 dribbling, 89 šajtličky. Stavím Bundesliga tým vedle Andrycha. Okej. Nic nestojí, předpokládám, tohle karta. Quixel. 10 000 Quixel. Halo, počkej, to je inform, nebo? Jo, to je inform. Česko, Šik. Tam je v informu. Patrik Šik, dámy a pánové. Myslíš, že mohl být do nějakých evolucí jako pak? On má vždycky tu svoji oslavičku tam, s těma bicáčkama. Myslíš, že už to aspoň v půlce, že hodinu otvíráme? Oh, hele, je to walkout. Co tam je? Já nevím, to bude asi něco špatného. To byl nějaký ten Dodo, ne? Nebo něco takového tam je. A on měl vždycky dobrou kartu Dodo, protože byl rychlej. No, ale teď nic moc, no. Škoda. Jako kdyby to bylo tam Thunderstruck ikona Brazílie, tak by to bylo trošku jako veselější, no. No, špatný by to bylo. Jak to? Jo, pro tebe by to bylo špatný. pro nás by to bylo dobrý, no. Držte palce. Prosím, pojď. Je to Thunderstruck. Je to walkout. Kámo, není to ten... Ne, Andrych to není. La Liga Španělsko, pojď Barca, bude někdo drahej. Jo. Mhm. Oberdorf a Brian Mendes. No, tak jako dobrý, no, máme další promokartu, další Thunderstruck, další prodejnou. Solanke ještě, jako docela solidní balíček. Walkouty tam byly, cenovka 0. Okej, no, mělo to všechno, takže další promokarta, chat. Edinson Cavani, 84, jedna z promokart, která nám padla dneska. Konečně něco hratelného. A konečně nějaký větší walkout. Ale on je vlastně úplně stejný jako ligy, že jo, z té argentinský. Nemáš jako třeba šanci ani nalinkovat, když tam nemáš ikony reálně. Kdyby to chtěl dát do základu. To je takový jako do sbírky spíš, no. Je to inform. Není to walkout. Willy Orbán. A za ním asi nemůže být promože, když to není walkout jakože. 8-5, nic s ním. Dám si to stejný, tak co? Oh, to je Rush Baper. Jo, to je vlastně, ale walkout. Messi, kámo, Rush. Že tam je Messi Rush, to byl on, ne? Kámo, to je Rush Messi. Inigo Martinez, 86. Seruče. A oni, stojí něco? A stojí něco? Nevím. Ale hele, jsem v klidu, nestojí víc než 5 míčů. To jsem v pohodě. Jako Rush Messi není úplně špatný, bych řekl. Ale... 600 tisíc.
Ty vole, tak to jo, tak my jsme si předtím dělali srandu, že padáme si. A ty krása, no ale co, jako... No takhle, mohl bys teď říct, že padla karta za víc než jako 5 milionů? Jo, padla, koukejte, 9,5 stojí. No, nestojí 600, asi 500 možná. No, jako jo, ono jich tam není moc 600, ale na jaký pozici já ho ve 4-4-2 budu hrát? Jako musíš ho hrát. Asi. Jako musím, to musím. No, jako spousta karet dropnula na ceně, no, to je jasný. Ale 600 tisíc za Messiho, ty krása, no tak... Hej, R1 dribbling, teď si tam koupím butru, ten bude mít... Má haučko? Má haučko. Jako budu muset, já tady mám někoho z Miami, má ST no, tak to je dobrý, 690 dle Fulbinu, tak já to pošlu Showovi, ale dobrý, zatím náš nejlepší úlovek v tomhle Black Friday pack openingu, a jistý promo, je tam, a jistý je to walkout, a ten toho jsme, ne, kámo, zas ten Duda, Dodo vole, Duda. Zas ten Duda, jistý vole nějaký tady, ten už nám taky padl, a toho jsem nenapsal ani do těch úlovků, Carvajal no. Ale toho jsem nenapsal do těch úlovků. No ok, no jako jo, dobrý. No a máme plnou transferovistů, to jsme dolétali, GGčko, čet, končíme. Tak po 14x8-2, back to back Thunderstruck, walkout ženská. Ženská S... Co to je? Kdo tam je? Jaká vole, Greenwood, nebo? Může tam být Greenwood, já nevím. Cancelo a... To má dlouho, to má jako velké rýty. To bude bomba. Je to Greenwood fakt, že tam je? A ono má dobrý staty zase. Je hezká, je moc hezká. To je co? Greenwood Cancelo. OK. Tyjo, tak to prostě říká, že musíme otevřít i ten poslední jistý, protože padne bomba. Odhalit. Jo! Evan Nilsson, výborně. To ještě nemáme. Další Brazilec, kolik tam je Brazilců jako reálně. Ale třeba jako Jiraš Messi, kdyby padl? Jo, aha, to už máme. Tak odhalit. Rodriguez. Agbadu. Tak díky, kdo jste mi to poradil, kdo jste mi to psal do toho chatu. 2x8-4. Inform. Walkout inform HU. Leva. Je tam Lewandowski v informu, jo. Pajor? To byl chlap, ne? Já jsem se tady nedíval. 89. Lewandowski, koukněme se na něj. Tady jedou takové bomby dneska v pořád, jako. Pojď 30x75 plus prodejnej. Je tam! Prodejnej walkout Thunderstruck Co to je zase? Jak může být brankář v nějakým Thunderstruck? Kdo? Tam nějaký Unai vlastně. Unai Simon. Zase 8-6, 8-7, no okej, no. Jako jsou to karty, které můžou pak dostávat nějaký upgradey. Jako jo, no. Není to jest tak jako hrozný, je to aspoň promo. To je hero pack. Vám řeknu k němu příběh, jo. Nepas, že nám dá 15-0 ve víkendovce. Měl tam asi 0-3. Nakonec dal 11 vinů a kvůli tomu tady máme tenhle Heroes, který teď otevře Ice-T na počest Nepase a bude tam, co? Bude to něco dobrý, ženská, ne, je to ženská nebo chlap? To je nějaký Stoičkov, ne? Nebo Francescoli, nebo Foruan možná, Foruan to byl. Foruan, ale nevím, jestli něco stojí. 88 Foruan, no. Ale do týmu se asi nevejde, no. Foruan plus Cavani zabijácké duo. To si vymyslel, ne? Že stojí 800 kávo. 800 kávo, já jsem to věděl, no. Ští vůbec. 2x86 plus, je tam Thunderstruck Walkout SO. Co to zase je? Nějaký Rajkovič? Kámo, kdo tam je? Ne, já vím, to je ten. Ty vole, 89, dobrý. Gudel, ne? Gudel. 8-6, tak 89 a 86. No takováhle karta už je každá druhá, když na to koukáš, no. Back to back Thunderstruck. Boom. Ty vole, kámo, co to je ta Road to the Knockout. Ty vole, to bude fanbike, vole. Ha. To je velký rating, jak hovat. Počkej, to je anglická liga. To je... Ne, to je ten blbec. No. Jo, Watkins, no, Watkins, se neokřít na to jméno. Maňa, už mám 88, jsem čekal. Ale není to víc než 89. To není, no. Tak dobrý, no, ok, děkujeme, další dvě promokarty do pack openingu. Tak jistý, poslední pack, 100x75 plus hráčů, to musí být jako bomba. To jako tam musí... Hele, tam pack karta 5 milionů a jako neloučíme se, jo, takže... To musí být bomba jako, ne, tak pojď, pojďme, 100x75 plus. Thunderstruck. Walkout! To ne. Může být i double. Ježíš, Kosovo nějak. Tam je i Žegrova, ne? To bude Žegrova. Žegrova tam, ale pojď double. To bude za ním lepší. Ne. Gündogan a je to on, že? 85, kolik tam je těch karet?
Jo, tam je prostě jen 87 jedna. To je špatný. To bude duplikátu. Žegrova Ramirez Champ. Vůbec nevím, nikdo to je. 61 neobchodovatelných duplikátů. Nervy, stres, ovladač v prachu, ale vždycky se vrátíme, nepropadne strachu. Výhra nebo prohra, je to fight, každý víkend znovu takto hraj. Nikdo neví, co nás žene dál, ale my to cítíme, je to náš král.